Chodci mají vlastní svět. Svůj prostor, ve kterém je ohrožují nanejvýš nerovnosti na chodníku. Tenhle bezpečný svět má ale své hranice. A ty bývají někdy tenčí, než by člověk očekával. Kolem stovky obětí každý rok, tisíce nehod. Taková je u nás statistika střetů mezi vozidly a chodci. A i když je častěji vina na straně řidiče, ani chodci nemývají vždy čisté svědomí. Někteří ignorují přechody pro chodce, jiní zase fyzikální zákony a délku brzdné dráhy. A další jsou schopni zcela ignorovat nebezpečí, které představují rychle jedoucí auta, a také zcela fatálně přecenit své schopnosti. Přecházení mimo přechod pro chodce je statisticky nejčastější příčinou srážky chodce s vozidlem. Stále častější příčinou dopravních nehod je také nepozornost a mobilní telefony. Ty přinášejí nebezpečí jak na straně řidičů, tak chodců, kteří jsou velmi často ponořeni do světa na displeji tak, že na ten reálný moc pozornosti nezbývá. Náhle vstoupení do vozovky, neodhadnutí rychlosti nebo vzdálenosti přijíždějícího vozidla, zbrklé a nečitelné chování, to vše si ročně vyžádá desítky zbytečných obětí. Bezpečí, které nabízí chodník či pěší zóna, může být někdy ošidné, zvlášť když si ho chodci přenesou i na místa, která bezpečná nejsou. Zaparkovaná auta jsou totiž na jednu stranu clonou, ve které se chodec stále může cítit ničím neohrožován, na druhou stranu jsou ale clonou i pro řidiče, který tak nemá potřebný výhled a na chodce tak nestihne reagovat, i kdyby chtěl sebevíc. A i když vina v tomhle případě nebyla na straně motoristy, svracející se vzpomínkou na srážku se bude vypořádávat dlouho. Pro neopatrného chodce ale budou následky srážky mnohem hmatatelnější. Přitom stačilo popojít pár metrů a přejít po přechodu pro chodce. I když ani ten rozhodně není zónou bez rizika. Řidič nesmí chodce na přechodu ohrozit a dokonce ani omezit. A proto vždy, když nemá dokonalý přehled a výhled na přechod, měl by tomu upravit styl jízdy. Pozor ale, to neplatí pro řidiče tramvaje. Tramvaj má vždy před chodcem přednost. Přesto přibližně k pětině smrtelných nehod chodců dojde právě na přechodu. Chodci proto nesmí chápat svou přednost absolutně a vstupovat náhle před jedoucí vozidlo, které již před přechodem nestihne zastavit. Protože případnou nehodu odnesou vždy hůře než řidič. Nepozornost řidiče, rozptýlení, chvilková ztráta pozornosti, přehlédnutí vstupujícího chodce. Příčin může být více, srážku ale vždy odnese hůře chodec. Bez ohledu na to, že má na přechodu přednost. Přitom stačí pečlivě zvážit situaci, na přechodu nezmatkovat, náhle nespomalovat, nebo se dokonce nevracet. A ideálně navázat oční kontakt s přijíždějícím řidičem a ujistit se, že o vás ví. Protože na přechodu se protínají světy chodců a řidičů a bez vzájemného respektu to na takové hranici dvou světů fungovat nemůže. Když může život zachránit jediný pohled, stojí za to zvednout hlavu. Ty to zvládneš, CZ.